Máme téma podpora a téma vybíhání v obraně. Davidové, ukažte, kde máte stát. Ukažte a řekněte ostatním, kde mají stát. Davide, Surgo, Davide, dozadu, šup, jedem. A podpora. Krásně tam to naznačil jako přihrádku. Nevím, jestli to udělal jako vědomě. Víš, jak tam teďka dává tu tělem nějak. Hezký. Hele, tady toho Míru jsem na tréninku skoro neviděl. No, on byl dlouho nemocnej, víš. Aha. A to je jako velmi chytrý kluk a je velmi šikovný, bohužel má takový styl, jako špatný styl běhu, ale dobře brání, hraje jako hlavou, to vůbec se nebojí. Běhá po patách, no. Ale přesně tak, nevím, ale myslím, že už se třeba chodit na tu atletiku, jo? Na podzim chodil, on teďka prostě byl nemocný. Davidek je na tom pohybově dobře, Surga. A druhý vlastně taky. My tam máme tři soupeře, ale hraje se dvoukolová.